se mi moc dobře nehodnotí, protože jsme žili docela dlouhou dobu v naději, že bychom si mohli tady odvést jeden bod, což by pro nás byl velký úspěch. A ten fotbal má prostě některé své zákonitosti a ty zákonitosti se dneska prostě ukázaly. A kvalitnímu útočníkovi stačí dvě nebo tři šance na to, aby střelil jednu branku. David Lafata to ukázal, využil výborně ten klíčový moment, z kterého zápas rozhodl. My jsme dneska mohli, možná jsme tím trošku jablonec překvapili, že jsme se hned v úvodu dostali minimálně do dvou šancí, z kterých prostě góly padnout musí. A když je nedáte, tak samozřejmě jablonec pak hru zlepšil, zkvalitnil, začal mít územní převahu a ty naše šance už pak přicházely spíš breakovýho charakteru, ale přesto tam ještě naděje byla, protože jsme tam asi dvakrát šli dva na jednoho. Jednou tam byla taková offsideová pasta a říkám, fotbal bez gólu se nedá hrát a fotbalista bez výsledné kvality je někde na půl cesty. Když budu chtít hledat něco pozitivního, tak samozřejmě nemůžu být tak přísnej na takovýho trávníka, který mu je 17 let, dneska hrál první svůj zápas od začátku. Naopak ho musím pochválit a myslím si, že to zvládnu velmi dobře, protože když si představím, že v 17 letech mám hrát na Jeronýma Spytákem, tak klobouk dolů, tak bych asi ani na to hřiště nešel a on se podle mě s ním popasoval velmi dobře. Takže to jsou takové ty pozitivní věci, které v tom hledám a my i dneska s tím oslabeným mladým týmem jsme se prostě snažili, ale to fotbal nerozhoduje, rozhoduje kvalita, výsledný efekt a ten bohužel prostě dneska není na naší straně a ty šťastnější je dneska Jablonec. Dneska to bylo využití šancí nebo šance, my jsme to díky Davidovi dokázali. Slovácko ve svých šancích selhalo. Nicméně já musím na sebe pořád mluvit o tom, že nehrajeme tak s takovou lehkostí, s takovou snadností a kvalitou, jako jsme hráli prostě na podzim hlavně, když jsme dokázali soupeře tady mnohem víc přehrávat, když jsme dohrávali ty akce, když jsme si vytvářeli šance, kdy ta naše hra byla víc nasměrovaná na to finále, na tu koncovku, na to vstřelení gólu. Teď to bylo spíš o takové síle, o tlaku, do kterého jsme se samozřejmě celý zápas museli nutit. Slovácko hrálo poměrně chytře, to se samozřejmě dalo čekat, mají vpředu Doška, ty dlouhé balony, dokáže často hrát, sklepnout, dokáže, je silný u standardek. No a samozřejmě ty breakové situace, protože samozřejmě nás 0-0 nás doma nemůže uspokojit. No a tam jsme zase několikrát, jak to Míra říkal, propadli, prostě tam se dostali do náběhu, do individuálně, prostě na gólmana sám. To je prostě problém, který plyne z toho, že prostě chceme, tlačíme se ve velkém nebo větším počtu hráčů dopředu a ty okénka tam vzadu zůstávají, když to možno má, tyhle ty breakové hráči, tak samozřejmě je to potom problém. Vyhráli jsme samozřejmě v 6 dnech 3 zápasy. To není jednoduchý pro žádný mužstvo, ani pro nás. Navíc ta atmosféra po tom Žižkovu, kde jsme propadli, jsme si prostě dali vlastní branky a tak jsme nutně potřebovali vyhrát a urvat to, ubojovat to, utrhnout to prostě silou, nasazením, vůlí a to asi nejlíp dokázal ten David Lafata, který samozřejmě dneska na tu svoji dřinu, na to nasazení, s jakým se tam prál, tak si samozřejmě ten gol dál zasloužil. Takže souhlasím s tím, že dneska mohla vyhrát dvě mužstva, fotbal to byl takový samozřejmě náhodou golů, asi těch akcí, slušných šancí tam na každé straně pár bylo a to štěstí a ta kvalita v té koncovce, jak Míra říkal, se tam nakonec zatočila příznivějším směrem k nám, takže samozřejmě jsme rádi, že jsme po delší době v lize vyhráli a věříme, že
nás to trošku i uklidnil.